kapitola sčítání 9+, plus, odčítání 11 minus, strana 6, cvičení 4. Přečteme si zadání. Pokračujte v řadě. Jdeme na to. 0 a Matýsek říká, že máme přičíst 3. 0 plus 3 rovná se 3. A dál máme zase přičíst 3. 3 plus 3, 6. A znovu máme přičíst 3, 9. A ještě 3, 12. A ještě plus 3, 15. A ještě plus 3, 18. Možná, že někdo ví i dál, ale to nemáme teďka. Ale zkusit to můžete. Podíváme se na druhou řadu. No ale tady nám Matýsek vůbec nic neříká, co máme dál. No tak to zkusíme vymyslet sami. 0, a jak jsem se dostal na dvojku? No, přidal jsem dvě, plus dva. Z dvojky na čtyřku. Aha, zase jsem přidal dva. Tak já zkusím stále přidávat po dvou. Když to platilo na začátku, tak to bude platit i dál. 0, 2, 4, plus 2, 6, plus 2, 8, plus 2, 10, plus 2. 12 plus 2, 14 plus 2, 16 plus 2, 18 plus 2, 20. Hm? To vypadá zajímavě. Podívám se na řešení. A tady to je dobře, tady je to dobře. To by mě zajímalo, kolikrát jsem tu dvojku tady přičetl. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Já jsem desetkrát přičetl dvojku a dostal jsem se k 20. To se mě možná bude někdy hodit.